Tak se přiznám, že jsem si to zkoušel a zjistil jsem jednu věc. Moje myšlenka byla správná, ale spojoval jsem špatné věci. A to konkrétně měsíc jsem měl spojit se zábradlím. Pokud si dobře vzpomínám na svědectví Kay, osoba v pláštěnce se k ní přiblížila spoza toho stánku. Poté tato osoba měla prý Kay srazila přes zábradlí. A co víc? Kay říkala, že viděla, jak nad ramenem té osoby je měsíc. Nicméně předtím, dříve jsme si potvrdili, že ten měsíc je na druhé straně. A v noc, kdy Kay ztratila svoji paměť, zdá se, že měsíc byl úplně na tom samém místě. Tím pádem pozice měsíce a osoby v té plášence nesedí. Její paměť pravděpodobně je celá zmatená. Konec konců, někdo ji srazil se zábradlí a ten pád nemohla přežít. Možná, že bych měl spíš zpochybnit paměť Kay, kam spadla. Ho? Takže můžu spojit, kam spadla, s tím, kde stála? Jo. Kay nebyla sražena přes zábradlí na téhle straně. Konec konců, pokud byste odtama spadli, tak byste vlastně vůbec neměli šanci přežít. Ale jsem si jistá, že jsem stála pod tou třešní. Kdybych spadla, tak jediné místo, kde bych mohla spadnout, je přes zábradlí. No, možná, že zem pod vámi se otevřela a snědla vás? To země se tady může otevřít? Jak? Ne, to měl být vtip, chápeš? Ne, prosím, neber to vážně. Proč pořád na střídečku týkám a vykám? No, možná to zní zvláštně, ale třeba je to pravda. Počkat, co? I kdyby to byla jenom malá šance, tak na tom sejde. Takže zkusme prohledat to místo okolo stromu. Aha. Kay nemohla spadnout přes zábradlí. Musí to být něco okolo tady, co to dokazuje. A já myslím, že tam něco vidím. Ono je to blbě vidět pod tím... Vidíte? Dvířka. To jsou... No vypadá to jako dveře, jako ty dvířka pro údržbu. Možná, že jste Kay spadla tam. Tím pádem je jasný, to vede na 51. patro. Ne, dělám si srandu. Něco takového se přece nemohlo stát. Je mi to líto, já si nevzpomínám, jestli... Ne, to byl jenom vtip. Nemusíte to brát vážně. Rej, nevtipkuj. Jo, takže kdybych vás teda měla začít brát vážně. No to jo, kdy? No, kdybyste skočila do rukou strýčka Reje. Pane Shieldsi. Ale no tak, Milesi, byl to jenom vtip. Tip, víš? O, už to chápu. Vás nikdo nikdy nebere vážně. A to trochu bolelo. Takže logika? Extra podlaží mezi 50. patrem a tou vyhlídkou. Proč si ho nikdo nikdy nevšiml? No, normálně si ho nevšiml. Normálně byste si ho všimli. Chci říct, jak by se dalo schovat další patro. No právě tam je ten problém. Nikdo si nevšiml něčeho, co by mělo být velice snadno všimnutelné. Jinak řečeno, asi je nemožné se normálním způsobem dostat na 51. patro. Aha, možná, že je tu nějaký tajný portál, nebo tak. Okej. Okay. Teď není na čase začít přemýšlet s portály, že by byl odkaz na portál. Portal teda. No, rád bych vám připomněl ty dvířka u toho, pod tou třešní. Není normální předpokládat, že na druhé straně těch dvířek je nějaké místo?
Strýčkovi Rayovi se líbí, kam tím míříš. Tak rychle se na to pojďme podívat. Tam jdeme, no a uvidíme. To je... Dá se, že tam dole je spousta věcí. To tomu oni říkají skladiště? Bez pochyby. Tam Kay spadla. No samozřejmě, a tím pádem máme záhadu vyřešeno. No, ještě ne. Pořád máme tu záhadu té osoby v té černé pláštěnce, která přišla z ničeho nic, jakože... Že přišla, no, ze vzduchu, tak. Ale... Nebuďme hrabiví, dobře? Našli jsme to skladiště, takže pojďme to ukončit tam. Tak ukončíme to zde. Hádám, že máte pravdu. Zdá se, že to je, že to stojí za to vyšetřit. Jej! Ale, jestli to náhodou není Miles Edgeworth? Ho? Oh! Emo! Co tady děláte? No, slyšela jsem o tom případě od detektiva Gumshoea. A vzhledem k tomu, že jsem byla v okolí, myslela jsem si, že se proplížím na místo činu. Tahle dívka se jmenuje Emma Skyová. Oh yes. Je to středoškolačka, která studuje v Evropě, aby se stala forenzní vědkyní. A jak to, že je teda tady v Americe? Je mladší sestrou mé bývalé šéfové a svědkyně v jednom z mých případů před 2 lety. Detektiv Gumshoe mi říkal všechno, že mi po telefonu všechno řekl. Zněl velice rozčílený. Říkal, že jste přišel o odznak na Grand Tower a Kay se stala mumií. Uchytněte se. Já jsem si myslel, že jste odletěla z Evropy před několika dní. Neříkejte mi, že jste se už vrátila zpět. Ne, Edgeworth, asi je to, ty vole, hologram. Jop. A taky jsem přivezla svého učitele. Potřebovala překladatelku, takže jsem se nabídla, že pomůžu. No a pokud váš učitel neumí anglicky, proč teda s vámi teď není? Teda proč teda nejste teď s ním? No, on pořád dokáže se mi komunikovat. Nepodceňujte důležitost řeči těla. To úplně tak, jako se nedá počítat za jazyk. No ale už o tom stačí. Co se stalo, Kay? Je v pohodě? Ale, jako a to dobrá přítelkyně, není to úžasné, Kay? Jo? Kdo jste vy? A vy jste nový asistent pana Edgeworta? Ale to vůbec, má drahá. Jsem Ray Shields, jsem šéf Edgeworthovy právnické společnosti. Edgeworthovy právnické... Moment, vy chcete jako obhájci? Pane Edgeworthe, kdy jste se najednou stal obhájcem? Ne, to je ještě ne. No, vlastně když o tom tak přemýšlím, máme docela složitý pracovní vztah. Neřešte detaily, začněme tím, že se představíme a obejmeme se. Proč jste se stal obhájcem, pane Žvorte? Hele, neignorujte mě. Protože já s ním vůbec nesouhlasím. Až se mi rozsvítil mobil. No. Proč s tou konverzací nebudeme pokračovat dole? Přesně tak. Policie by mohla kdykoliv dorazit. Ha, pane Žvorte, kdo to je? Já vám to vysvětlím později. Nejprve pojďme dolů. Dobře, hádám, že teda se přidám k žalob... obhájcu? To vysvětlím potom taky. Nože, tak pojďme do skladiště. I will save this game. Yes. To je poprvé, co mimochodem tuhle sérii natáčím na Windows 10. Jsem nervózní, zda se mi to natočí tak, jak by mělo. Takže 5. dubna, 6 minut po 7. večer, šíleně mnoho otazníků. No, je tady dole docela tma, já vůbec nic nevidím.
Dávejte si pozor, kam jdete, Emo. Myslím, že jsem se udusila do hlavy. Okej. Hlavně neuklouzněte. Dávejte si pozor, jak jdete dolů. No, ten vypínač by měl být asi někde tady? Ježíš, to je ta... To skryté 51. patro. To je skutečně skladiště? Budeme to muset podrobně prozkoumat. Ale to je ta socha, nebo ten z toho prvního... Z té první hry. V tom letadle, ten případ. Pane Žvorte, řekněte mi o tom případu. No, dobře, kde bych měl začít? Aha. Tak to je seriózní situace. Proč vypadá, ale proč vypadá, jako kdyby jí to šíleně bavilo? Zdá se, že nevidíte dočasný obhájče Edgeworthe. Já nejsem obhájce. A nic takového jako dočasný obhájce neexistuje. Vypadá to jako práce pro vědu. Nebojte se. Mám tady ve své tašce vše, co je potřeba. Jste si jistá, že to zvládnete, Emo? No samozřejmě! No, takže znovu. Je dobré, že s vámi pracuji, pane Žvorte. No a já jsem rád, že pracuji s vámi, samozřejmě. Ježíš, tak si dejte pusu až potom. Tak zdá se, že máme další roztomilou asistentku. Takže jaký je plán? Ten výtah vypadá velice podezřele. To vypadá jako, že jde dolů? Taky mě to zajímá, ale nejprve bychom měli prohledat tuhle místnost. Dobře, pokud najdeš něco podezřelého, řekni to stříčkovi Rayovi. A jestli si na něco vzpomenu, dám vám vědět. Ano, prosím, dejte. Emo? Rozumím, jsem připravená na podporu. Nuže tedy, začneme s vyšetřováním. Tak začneme od začátku. Nemyslíte si, že je docela divný, jak všechny tyhle masky jsou na takovém temném místě vystaveny? Emo, vy nemáte ráda horory? Ne, horory jsou tak nevědecké. Takže ona je z nich vyděšená. No jedna maska chybí. Počkej, není to tohle ze Steel Samuraje? A tohle je Blue Badger? No a tady jedna chybí. Počkej, nemám já masky u sebe? Jsou tady vystaveny různé masky, dokonce jedna z nich je i Steel Samuraje. To ano, tohle jsou docela vysoko kvalitní repliky. Vědecky řečeno, je to jenom banda náhodných masek. No, vypadá to jako docela zvláštní sbírka. Tenhle hák je... Vypadá jako hák, na který by se dala zavěsit maska. Zajímalo by mě, jaká maska tady asi byla. No... Že by ta, co mám u sebe, pokud si to pamatuju, dobře? Tato? Maska Jimmy Ninji, kterou Kay měla u sebe. Možná, že původně visela tady? No zní to pravděpodobně vědecky řečeno. Jinak řečeno, Kay byla tady? No je to dost pravděpodobné, ale proč? Možná, že chtěla odsud něco ukrást? Velká zlodějka, která krade pravdu, ha? Huh? Nemyslím si, že ten už dokážeme na tuhle otázku najít odpověď. Dobře. Když to prohledám znova, řekne mi to, že jsem prohledal všechno? Jo. Mě jenom překvapilo, že se nezaktualizoval ten důkaz. Nebo možná jo, počkat. Nope. Počkej, ale jestli říkal, že všechno jsou to kvalitní repliky, jak to, že tahle je vyrobená z levného plastu. To je zajímavý. Tahle socha.
Ano, je to nějaký nový fakt? Ne, tohle je důkaz případu, do kterého jsem byl předtím zapleten. Věřím, že se tomu říkalo socha Alice Red. Ale měly být ve skutečnosti dvě, jedna skutečná a druhá podvrch, ale... Ať je to jakákoliv chce, je docela nepřirozené, že se ukáže zrovna tady. Pane Edgeworthe, vy jste viděl spoustu... No? Mám vás! Ježišmarja, to tady v té hře budou úplně všichni? Yippee-ki-yay, motherfucker, mám článek! Mé oči, nechte toho! Tak snadno se od kamery velké Loty nedostanete. Hádám, že jste všichni zločinci, už vás mám 16krát, ještě předtím, než jste vůbec chtěli říct sír. My nejsme vrahové, kriminálníci. Fakt? Dokonce i ta hudba je stejná. Vy moji kameru spravedlnosti těmi slovy neošálíte. Vy jste... Ty... Nejsi ty blbý žalobce tenkrát? Komu říkáte blbý? Tohle je Lota Hartová. Je to fotografka, se kterou jsem se musel vypořádávat během toho, co jsem řešil svoji minulost. Vidím, že její úžasný akcent, přízvuk a její zkrátka nezastavitelná huba se vůbec nezměnily. Podívej se na ten ksicht, ty očividně nemáš na mysli nic dobrého. Zdá se, že z nás máš špatný dojem. Teď je na čase zaplatit povinnosti. Stůj bez pohybu, zatímco tě fotografuju. Ale my jsme se jenom přišli vyšetřovat. Lži! Myslíte si, že mě ošálíte takovou lží? Pane Edgeworthe, ona mě vůbec neposlouchá. Ona vám neublíží, tak i pro tuto chvíli nechme být. Dobře. Tam je dokonce i ten kufr. Předtím jste říkal, že to byl důkaz z případu, do kterého jste byl předtím zapleten. No, nicméně musíte přiznat, že je to docela hodně zvláštní socha. No, je to socha Alice Red. Tohle je socha Alice Red. Ale vůbec nevypadá červená. Moment, tady se píše Alifred socha. Alifred, všechno je rudé, Alifred, ano. Co si to tam mumláte pro sebe? Ne, nic, no tak, vyšetřeme něco jiného. Ježíš, to je ta hlava z první hry? Ta opice, jak to spadlo, ne? Dobře, tak hele, Lota se to ukázala, Lotu vyslechnem. Takže... Co vy tady děláte, lidičky, na takovém podezřelém místě? No, já jsem se vás chtěl zeptat na tu úplně samou věc, proč jste tady? Pro lidi celého světa a pro sebe. Jsem fotografka sociální spravedlnosti. Oh shit. Takže vyfotografuju fotoku za fotkou, až budu mít svůj velkého solo kapra. Zdá se, že se s ní normálně nebudu moc pobavit, když je takováhle. Dobře. To ty jsou... Co to je? No, předměty tady vystavené, pokud si dobře vzpomínám. Jsou to všechno důkazy z dřívějších případů, do kterých jsem byl kdy zapleten, ale co dělají tady? Hádám, že tohle je asi skladiště důkazů PIC, ha? Tyhle předměty by měly být ale v rukách policie. No a nemáte důkazy uschované v kancelářích žalobců? No ale jenom pro aktuální případy, nicméně tyhle už byly dávno uzavřeny. Důkazy jsou potom přepraveny na policii, kde jsou uloženy do důkazovny, dejme tomu.
No ale vypadá to, že místo toho ty důkazy jsou tady. No ale není se čím trápit, pro tuto chvíli bych měl raději všechno prozkoumat. Zdá se, že některé důkazy mají před sebou cedulku. A na těch cedulkách jsou čísla. Možná, že jsou to identifikační čísla důkazů? Ne, ne, podle toho, jak jsou vysoká ta čísla a jaké ty předměty jsou, řekl bych, že... jsou to ceny. Ceny? Jako taky mě to napadlo. Ceny, ale kdyby to tak bylo... Páni, to je šíleně drahý. Vypadá, že ji spíš zajímají ty vysoké ceny, než je to, jestli je to legální. Tyhle důkazy, které jsou tu vystaveny, měl bych všechno prohledat. Ale jako já, mě to taky napadlo, ale proč ceny? Zajímají mě ten šuplík a tady ten prázdný. Zdá se, že některé... Aha. Jo, že některé jsou, že tady mají cedulky a je na ta napsaná jsou čísla, možná jsou to identifikace. Ne, podle toho, jak vysoká, jo, to je v podstatě ta samá diskuze, tak proč to tady mám znova? Řekl bych, že jsou to ceny. Ceny, kdyby to tak bylo, páni, tak je to šíleně drahý a blibliblé. Aha, no tak, pff, no dobře. Ne, tohle nemůžu otevřít? Nic zajímavého tady není, no bullshit. Dobře, no tak. Oh, to je roztomilé, je tak heboučký. Tohle je z Good Lake, tu se jí nepamatuju. Jo, takhle. Asi bych měl... Jo, ne, že měl by ten předmět být v rukách žalobce, který ten případ teď řeší. Proč je tady na místě, jako je tohle? Ho? A tenhle chlapík u kuchových chybí levá ta... No, to co mají bíci. Jeho levý... roh? Jsem si jistý, že už mu chyběl, když jsem ho poprvé viděl. Potom, že to by to byl rozbitý produkt? Chci to reklamovat. No, když o tom vlastně tak přemýšlím... Dávat rozbitou hračku prezidentu země je docela zvláštní. Dobře. Počkej, já jsem chtěl... Tenhle skladiště obsahuje předměty na prodej, že? No je to špatně, vypadá to je smutně, ale vypadá to velice pravděpodobně. Tak. Hádám, že nějaký... propadený zloď individů tady prodává důkazy. A lidé za tyhle věci fakt platí peníze? No zdá se, že někteří lidé ano. Důkazem jsou ty cenovky. Různé věcičky pro různé lidičky, hádám. No já jsem spíš chtěl... Nebo to je všechno? Vidně, musím prozkoumat skutečně všechno. Jaká to roztomilá panenka, vypadá to jako Steel Samurai. No, je to Iron Infant, syn Steel Samurai a růžové princezny. Měl se stát hrdinou spravedlnosti od momentu, kdy se narodil. Na tomhle rameni tohoto dítě to je tolik odpovědnosti. Tak, a přesto... se nosí, jakože jde hrát s grácí a odvahou, kterou jako batole jeho věku dokáže, dejme tomu. Ahoj, halo, pane Edgeworthe, posloucháte mě vůbec? Aha, no samozřejmě. Co ta lampa? Jo, tak ještě k tomu je ten inkoust a lampa. Oba jsou tady předměty. Oba jsou to důkazy z Oba jsou to důkazy z případu, který jsem předtím řešil. Ale proč jsou všechny věci tady spojené s vámi? Mnoho těch předmětů jsou objekty, které jsem před nějakou dobou měl v ruce. Ale pravděpodobně je jenom náhoda, že jsou všechny spojeny tady. Náhoda?
Já jsem si myslela, že tohle slovo nikdy neřeknete, pane Schwarte. Ať je to jakkoliv nepravděpodobné, pokud to sedí na fakta, potom to musíme přijmout sobě pravdu. A není to úplně samé i v případě vědy? Aha! Jedno bychom si měli o vědě podrobně promluvit, pane Schwarte. A co tady to, ta lahvička? Je to malá lahvička. Už jsem ji dříve viděl. Aha, to je celé? No. Co víc chcete, abych vám řekl? No, musím si to zaznamenat. Poznámka pro sebe. I ty nejnudnější objekty vzní jako umění, když je popisuje pan Edgeworth. Tohle raději nečtěte nahlas. Dobře, a tohle fakt nemůžu prohledat? A co, že to je prázdný? To je zvláštní. Jediná věc je prázdná. No, jedno to místo je prázdné. Ale přesto tady má cenovku, přesně jako ty ostatní. No to jo, a co víc? Je tu část té látky, která není pokrytá prachem. Možná, že tady bylo něco umístěno nepředávnem. Aha. Ano, vypadá to tak, ale co to asi mohlo být? Tahle hvězdice v prachu, co to by mě zajímalo? Že by to bylo spojeno s konkrétním kusem důkazu. Počkat, co? Hvězdice? Mám něco do hvězdy? Tady je hvězda. Ne jo. No dobře, já vím, že ta maska mohla viset tam, jako to chápu, ale jediný, co jsem měl s hvězdou, byl... Ne, počkej, teď se dívám, že ta hvězda je spíš jako šerifská hvězda. No a ble, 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 ble. Já vím, Emo, shut up. Možná. O! Ten, ta stopa v prachu sedí naprosto přesně s podstavcem tohohle svícnu. Vypadá to, že vrah získal ten svícen z této místnosti. Že by to znamenalo, že ten svícen byl taky důkaz? No je to docela možné, nicméně to není tady ten problém. Vražená zbraň původně pochází z tohohle skladiště, to nesmíme zapomenout. Aha, to je celý. Ho, dobře. Co tady ten stůl? Vedle všech těch trofejí je vysílačka. Zdá se, že jsou takhle seskládány schválně. Vypadá to, že pořád má v sobě baterie. Může se to hodit... můžou se hodit později, takže si je teď vezmu. Předtím, než je odezdám policii, tak je rozhodně využiju. To zní jako kdyby to řekl velký zloděj. Jeden konkrétní velký zloděj. Páni, to je ale hnusné, nikdy jsem neviděla tak zaprášený stůl. Jaká osoba by něco takového používala? Ten stůl, jako to, ten stůl jakoby má nožky ve tvaru nahých mužů. Ten design je ohromně odporný. Skutečně má autor blbý vkus. Možná, že je to taky spojeno nějak s vaším předchozím případem. Ta deska stolu, už jsem si vzpomněl. Ne. Já jsem nikdy neřešil případ, který by řešil nějakého muže nebo osobu s tak špatným vkusem. Nebo alespoň teda doufám. Je tu velká spousta peněz.
Jak zvláštní. Vždyť jsou to všechno 100 dolarovky, to jsou fakt velký prachy. A kolik si myslíte, že vašich ročních platů tady je? Můj plat z toho vynechte. No jo, Marcy, kolik ty vlastně bereš peněz? Jo, tohle určitě můžu spojit. No, podle těch cenovek, které jsou tu na těch důkazích a těch penězích, je očividné, že nakupování a prodej důkazů se tady odehrával. Takže na skrytém 51. patře bylo překupnictví důkazů. To zcela něco jistě znamená. No, znamená to, že potřebujeme dále vyšetřovat o tom, co se tady odehrávalo. Kéž bychom měli svědka, mohli bychom se jich zeptat. Svědek? Že by myslel Lotu? Teď už by to fungovalo? Takže, proč jste sem přišla? A proč mi to hraje pouze jenom v pravém sluchátku? No, kvůli lidem světa a kvůli mně. Jsem konec konců fotografka sociální spravedlnosti. Jej, to je teďka oblíbený téma. Sociální spravedlnost? Potom mi dovolte tedy hádat, že důvod, proč jste sem přišla. Že by to bylo kvůli tomu, abyste odhalila to překupnictví důkazů? Oh, už to chápu. Snažíme se dostat k tomu tajnému obchodu. Aha. Vy už toho víte tolik? No, hádám, že tady není důvod už to skrývat. Mé zdroje mi řekly, že tady je v tomhle místě nějaký černý obchod. No, černý trh, chci říct. Co jste to řekla? Takže všechny tyhle důkazy jsou... Jo. Je to zboží pro aukci. Lejtá tady spousta špinavých peněz. Chtěla jsem zkusit to zachytit vlastníma očima. Můj zdroj mi dal spoustu informací, ale... Říkala jsem si, že mi nestačí jenom o tom slyšet. Konec konců, když to vidíte, tak tomu věříte. Takže jsem se tady potloukala a schovávala jsem se od včerejška za tou sochou. Aukce se uskutečnila včera pozdě večer a probíhala až do brzkého rána. Takže vražda v noc černé aukce na černém obchodu, černém trhu. Že by ty dvě události byly spojeny? Na Grand Tower se děje černý trh. Hádám, že tentokrát jsem skutečně trefila za jackpot. Všechny ty předměty v aukci jsou důkazy? No, byly tu i nějaký normální věci, jako například kradené umělecké předměty, jasně, a tak. No ano, nepředpokládal bych, že kradené umělecké předměty jsou normální. Ale předpokládám, že ty ukradené důkazy byly hvězdou. Ti lidičky tam jsou fanatici do práva, snažili se získat nejposlednější předměty od policie. Takže to jste chtěla vyfotografovat, slečno Hartová? V podstatě jo. Konec konců se scházeli hned pod tímhle skladištěm, takže jsem je odsud sledovala. Říkáte, že jste tu byla od včerejška, viděla jste celou tu věc? No, byla to konec konců aukce na černém trhu, takže měli dost zásadní, striktní pravidla. Nejprve účastníci vešli do tohoto skladiště jeden po druhém z té platformy. Obhlížecí. Když vešli dovnitř, každý si vzal jednu z těch masek tam na stěně. Vtipná věc o těch maskách, všechny jsou vybaveny měniči hlasu. Je to docela dost šikovné. Tím způsobem by se nepoznali navzájem, chtěli chránit své... A anémone?
Myslíte anonymitu? Jo, to, ta anonymita Tina. Proč zkrátka neřekne identita, ať je to celé pro nás všechno jednodušší? Poté, co si nasadili ty masky, tak jeli výtahem dolů. A vešel další zákazník, no, další člen aukce. Na cestě zpátky to bylo úplně to stejné, ale naopak. Přišli jeden po druhém, vrátili masku a okamžitě vypadli ze skladiště. Páni, to je docela šílené. No, podrobné, tak. Oho. Kolik účastníků bylo? Společně 11 lidí. Spočítala jsem je, jak jezdili dolů. Řeknu vám, celou dobu jsem se neschovávala jen za tou sochou. No a kde jste tedy byla na začátku? Na začátku? No... Vůbec se o to nestarej, slyšíš? Že ona se schovávala celou dobu za tou sochou. Sledovala jsem, jak ty lidi přicházejí za tím, co jsem se schovávala ve stínech. Jako úplnej tajný agent. Poznámka pro sebe, tajní agenti se rádi schovávají ve stínech. A poté použili ten výtah, aby jeli dolů do té aukční síně. Poté, co všichni sjeli dolů, sledovala jsem celou věc z výtahu. Ten výtah zůstal dole celou dobu? Ne, vrátil se zpátky nahoru. Ale je tam malá mezírka mezi patry. No, jako mezi je malá mezírka. Byl tam dostatek místa mezi tím výtahem a podlahou, víte? Takže jsem zhruba viděla všechno, co se tam dole dělo. Potom viděla jste tedy osobu, která se té aukce, kterou jí vedla, tu aukci? No, jo, to se vsaď, že jo. Jaký příběh si myslíte, že bych napsala, kdybych nevěděla, kdo to celé organizoval? Organizér, zdá se, že se jí musím zeptat na podrobnosti. No, ten, co to vede, myslím, se říká. Máte více informací o tom takzvaném organizátorovi? Víte, přišla jsem udělat článek. Proč si myslíte, že vám všechny ty informace, co mám, řeknu jen tak halabala? No, v podstatě to, co říkáte, je, že nevíte. O, aha, takže právě proto nám to neřekne. Co nemůžu říct? Já ani nevím, kolik jim bylo roku, nebo jestli to byl chlap nebo ženská. Můžete mi aspoň říct, co v tu dobu měla na sobě? No, měli bílý kabát s růžovou rostlinou a měli bílé rukavice. Ale víte, nemám, to neznamená, že v podstatě nemám tušení, kdo to byl. Takže identita toho organizátora je skrytá, stejně jako účastníků. Přesně tak, všichni měli ty masky a měniče hlasu, stejně jako všichni ostatní. Jako ten organizátor. A jakou masku ta osoba měla? No, byla to maska Zurvana, bych řekla. Zurvan? Co to zatraceně má být? Pane Edgeworthe, vy nevíte o Zurvanovi? Je to zapřizálý nepřítel globálního hrdiny, ježišmarja, on je kupona. Zurvan, vládce času, vážně, kdo o něm kdy neslyšel? No, většina lidí, bych řekl. Vzhledem k tomu, že i ten organizátor měl masku, předpokládám, že jste jejich obličej neviděla. Ani jenom troši linku. A kvůli potom, co jsem sem přišla, kvůli svému článku. Ten celý příběh zdá se, že mi vůbec nebude k ničemu. Ale to vypadá jako to, co měla na sobě oběť, teda mezi náma. To oblečení mi přijde povědomé, zdá se, že bych jim měl ukázat ten důkaz. No a teď je otázka, jestli mám ukázat metvolu.
To je pitevní zpráva, ale. Takže v tom, ne, bebebe. Tuto rostlinu. Ej, pokud se chcete zaměřit, aha, tak ne. Dobře. Tak to i nezajímá, ale měla to na sobě obejít. V tom případě zkusme... Říkala jste, že ta... jak mimochodem, pitevní zpráva, jo? Říkala jste, že ta organizátorka měla bílý kabát s růžovou rostlinou a bílé rukavice. Přesně tak, vypadali velice podezřele jako kriminální mistr. Jsi to Hartová, vypadali zhruba takhle? Hej, to je ten organizátor! Zadrž, jak, to mi chceš říct, že je mrtvá? No je oběť v případě, který vyšetřujeme. Jmenuje se Jill Craneová, slyšela jste o ní někdy? No, nemohu říct, že ano. Takže to byla ženská, ha? Jaká ženská se takhle oblíká, vždyť si jako mě zmátla tak, že jsem si myslel, že je chlap. Pochybuju, že tak nějak chtěla vás zmást. Ale když to pomineme, zjistili jsme teď něco velice důležitého. Oběť byla organizátorkou aukce na černém trhu. Aha, takže ta organizátorka ji někdo zabil, to by možná vysvětlovalo... Vysvětlovalo co, slečno Hartová? Na, nic, upřímně. Slečno Hartová, vy jste teďka zněla velice podezřele. Ale já vám říkám, ne. Že by... Promiňte, ale chtěla jste něco říct? Ne, vůbec, já vůbec nic neříkám. Prosím, nebuďte taková, řekněte nám to. Kolikrát vám mám říct? Vám všem, jsem žurnalistka. Informace mi platí účty, takže nemůžu jen tak halabala říkat všechno, co vím. Už jsem vám řekla i tak moc, už nemám vůbec, co bych vám řekla. Potom, co když najdeme nějaké vaše otisky? No a k čemu bych vám byla já? Já nemám. Já nechci žádné vaše otisky. Proč vy dva nenásledujete mého příkladu a nevyšetřujete se si sami? Oh, hádám, že nám asi fakt nic neřekne. To se nebojte, Emo, nechte to na mě. Mám jednu konkrétní metodu, jak z lidí dostávat informace, ti, kteří se ji snaží skrýt. Pokud rty mého oponenta jsou zavřeny, budu to já, kdo je otevře. Začněme. Už asi vím, kam tím míříš, Milesy. Lešach. Za prvé, analyzujme chování mého oponenta. Wow. Já ti nic neřeknu, takže přestaň mi ztrácet čas. Zdá se, že je docela netrpělivá. Jako kdyby se snažila z té konverzace dostat. Musím být opatrný. Nebudu mít příliš mnoho času řešit své odpovědi nebo své reakce, jsem si ale zcela jistý, že něco přede mnou skrývá. A tam začnu útočit. Je čas na první tah. Já zívu z nějakého důvodu. Nemyslíte si, že trochu přeháníte? Zkrátka si uklidněme, já jsem naprosto klidná, nechte mě být. Skutečná žurnalistka vždycky zbývá v klidu. Když mluvíme o žurnalistice, mám něco zajímavého, co by vás zajímalo. Před několika dní jsem se setkal s další takzvanou žurnalistkou. Mluvila se mnou úplně tím podobným akcentem, jako máte vy. Ona mluvila jako já, no možná, že to byla... Nicole Swiftová. Měla zajímavý způsob vyjadřování, úplně ten podobný, jako máte vy. A co víc, řekla nám, že měla mentora. Že by snad mluvila o vás? O, oh, takže vy znáte Nicole. No, ale není nám to náhoda, kde jste se setkali. Moment,
Ne. Ne, ne, ne. Přestaňte mě nutit mluvit. To bylo těsný. Zdá se, že si přestává dávat pozor, když začne mluvit o slečně Swiftové. Tohle by mohlo být použitelná stopa. Chci, abyste mi řekla všechno, co víte, hned teď. Ne, to ne, Jose. Já vůbec nikomu nic neřeknu, se kterým nemám nic dočinění. Možná, že bych teď měl použít tu stopu. Vy říkáte, že spolu nic nemáme společného, slečno Hartová? Ale... Teď přece máme společného přítele. No, to... Hádám, že by to bylo docela kruté ode mě. Abych se k Nikolině kamarádům otočila zády. Potom, proč mi tedy neřeknete, co víte? No, když to řeknete takhle, hádám... Že bych... Ne, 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 nic takového, já vám na to neskočím, ne, ne. Váš článek? Ne, zapomeňte na to, nebylo to nic důležitého. Proklouzlo vám to mezi zuby. To se stěží zůstanete novinářskou. Vy máte článek, že jo? Řekněte mi, co to je. Dobře, dostal jste mě, mám perfektní článek. Ale já vám neřeknu, o čem to je, protože to prodám vydavateli. Informace, které skrývají, které skrývá, by mohly být pro vyšetřování vitální, jako nejvíce hodně důležité. Musím je rozmluvit. Za další se jí zeptám, o čem ten článek má být. Budu se držet toho článku. Možná rychle ztrácí nervy, ale ještě rychleji ztrácí, jako ještě rychleji mluví. Jako se prozradí. Není to těžký oponent, teď potřebují ty informace, které potřebují. Že by ten váš příběh byl o nějakém incidentu? No, možná, že jo a možná, že ne. To není úplně jasná odpověď. Proč se vždycky na mě tak škaredí? Já jsem nic neudělala zlého, já jsem jenom se proplížila a dělala nějaké vyšetřování. Vy jste nic špatného neudělala, to je trochu špatné. Vzhledem k tomu, že jste momentálně na soukromé pozemku. Hej, vy to ale děláte taky. No, hádám, že ale žalobci mají právo vyšetřovat kdekoliv se jim zlíbí. Pravděpodobně bych asi neměl zmiňovat nic o tom, že momentálně vlastně žalobce nejsem. Na světě jsou daleko horší lidé, víte? Hádám, že jsem svatá proti těm lidem, kteří vraždí. No vzhledem k tomu, co jste si právě mumlala, je možné, že ten článek by měl něco dočinění s vraždou? Hej, já jsem jenom mluvila jen tak obecně. Chci říct, kdokoliv, kdo vypadá, jo, jako, kdokoliv by vypadal míle vedle vraha, ne? No zdá se, že teďka se snažíte jenom vymlouvat. No ale, vše co jsem dělal je, že jsem sbírala informace o té aukci o černém trhu. Ale vražda? Já o ničem takovém nevím. Já jsem nic nebo neslyšela ani neviděla. Aha, nemám dostatek stop. Dobře. Takže zkusíme jiný útok. Že by ten článek měl co dočinit s aukcí na černém trhu? O čem to mluvíte? Já nic takového nevím. A když přece vy jste byla uprostřed infiltrace té aukce.
Jediné logické vyústění je, že váš příběh má něco s tím dočinění. Ze mě nedostanete žádné odpovědi, já jsem nic neslyšela. Co pak jste si to... Ježišmarja, ups, takže jsem měla čekat. Fululu. No tak to moc času nemám. Haha. No já vím, no. Víte co, já si to proč to tu uložím. Protože tak nějak... Pokud jste řeknete, tak já taky ne. To jsem příliš pasivní, dobře? Takže v tom případě je odpověď jasná, je to to prostřední. Vy jste nic neslyšela, a co přesně? Že byste něco během aukce slyšela? Ne, to... Jsem slyšela divný zvuk, to je celé. Ani o tom nestojí za zmínku psát v mém článku, zapomeňte na to. Není pochyby, něco se během té aukce stalo. Slyšela zvláštní zvuk, to by mohlo být stopa, aha. Jelele. Takže bych měl asi použít tu stopu. Uf. Stihl jsem to. Neříkala jste snad, že jste slyšela něco zvláštního během té aukce? Pokud to ve vás tak zůstalo, tak to asi nebyl obyčejný zvuk, který byste za normálních okolností měla slyšet. Například křik vraždy oběti. Oběti vraždy. Jak tak rychle na všechno přicházíte? No jo. Narazila jsem uprostřed toho hlídkování na vraždu. Ale prosím, nenuťte mě říkat cokoliv dalšího. Je to ten největší článek, jaký jsem za poslední dobu měla. Vražda, kterou slyšela. Největší pravděpodobností je to ta stejná věc, kterou právě vyšetřujeme. Tohle je kritická informace. Dokončím to tím, že si potvrdím kredibilitu její informace. Uf. Už nemá kam utíkat. Je na čase zasadit finální útok. Skutečně jste narazila na vraždu? To chcete říct, že jsem lhářka? To jsou tvrdá slova. Já jsem dobrá žurnalistka, já bych nikdy ve svých článcích nezveřejnila lež. Rychleji a přesněji než dokoliv jiný, to je moje moto. Její moto, no. Tohle by mohla být použitelná stopa, aha. Řekněte mi, co víte o té vraždě. Podrobně. No, moje paměť už není taková, jaká bývala. Mnoho mluvit nemohu. Já nejsem ta nejúžasnější na světě, víte? Možná, lol, tak to mi dobře vyšlo. No, ale tak nějak takovou obyčejnou žurnalistku není tak úplně přesné. Když jste před chvilkou přece říkala, že vaše motiv je rychlejší a přesnější než dokoliv jiný. Přesně jak jsem očekával, kredibilita vaše informace je podezřelá. Ale já vím, co jsem slyšela, já mám i důkaz. Máte důkaz? Jak je to možné? Vysvětlete to. No mám Moment, vy jste to slyšel? No, jenom jsem si mluvila sama pro sebe. Tak si toho vůbec nevšímejte. Zase, že pořád přede mnou něco skrývá.
Tohle je dobrá stopa. Musím ji efektivně použít. Řekněte mi pravdu. Vy víte, já vím, že přede mnou pořád něco skrýváte. Já nic před vámi neskrývám. Už jsem vám řekla všechno, co vím. Hej, a teď použiju tu stopu. Ale něco jste mi ještě pořád neřekla. Máte důkaz, co se týká toho incidentu, který jste viděla. Něco dostatečného, abyste mohla vydat článek. Co to sakra? Už mě nechte být. Dobře, řeknu vám všechno. Ukážu vám dokonce i tu fotku, když mě přestanete otravovat. Už vám to stačí vám to? Šachmat. O čem to sakra, Milesi, mluvíš, kdyby mu řekla. Prohrála jsem, skutečně jsem prohrála. Huba jihu byla poražena. No, takže je na čase, abyste, abyste mi řekla všechno, co víte. No, sledovala jsem tu aukci, sbírala informace pro můj článek. Vy jste ale jenom nesledovala, že jo? Vy jste taky sfotila, že jo? No, chvíli poté, co začala aukce, někdo vyhrál a tak ten, jakože ten organizátor zaklepal kladívkem. A někdo vykřikl, dokončíme to nahoře, nebo tak něco. To není dobré, pomyslela jsem si a rychle jsem se schovala za tu sochu. A víte, kdo vyšel nahoru? No úplně ne, ale hádám, že to jeden z nich byl vítěz toho, té aukce. Cítila jsem z něho máslové aroma. Ne, máslové aroma velkého tlustého balíku peněz. Máslové aroma? To si neumím představit. Hádám, že tahle místnost je proto, abyste získali tu cenu, kterou jste vyhráli. Dva z nich si chvíli, ti dva si chvilku povídali. Moment. V téhle místnosti byl někdo další? No to se vsaďte, hádám, že to byl ten organizátor. A potom z ničeho nic, jeden z nich začal křičet. Skoro jsem, úplně jsem se vyděsila hrůzou. Schovala jsem se do klubíčka a čekala. Takže vy jste viděla vraždu. No, neřekla jsem, že by, neřekla bych, že jsem ji viděla, ale rozhodně jsem ji slyšela. To jste se je nesnažila zastavit? No tak stop, moment, tohle ani není vtipné. Co si zatraceně myslíš, že bych udělala? Dainty? Dainty teda. Poté jsem slyšela nějaké kramaření. Celou dobu jsem slitovala toho, že jsem sem vůbec šla. No, jo, to dává smysl, chci říct. Ale nic se nedostane mezi Lotu Hartovou a její fotky. Tohle je můj velký článek a nikdo mi to neskazí. No, trochu později jsem slyšela ten hlasitý bu. Řekla jsem si, že to je moje asi poslední šance, jak vyfotit něco zpoza té sochy. Nože, mohla byste nám tedy tu fotku ukázat? Musím? Ta osoba v tom, té rudé pláštěnce, kterou viděla Kay, no, která na Kay nezautočila. Takže ta osoba v té pláštěnce zautočila na oběť ve skladišti. No a kdo je tamto? Jo, to je asi socha, že? A potom zautočila na Kejnar střeše? No je to jenom jediná osoba na té fotce, kde je oběť? Jo, myslela jsem si, že je to taky divné. Přísahla bych, že tu byly dva, ale když jsem se podívala, byl tu jenom jeden. Ale
Musí to být vrah, nemyslíte si? Žena tvrdí, že oběť zmizela? Vy jste byla schopná rozhodnout o tom, že tohle je pachatel jenom, že jste se dívala? No, jejich ruce byly rudě červené, tak jsem předpokládal, že jsou to oni. Co se stalo s aukcí po vraždě? No, vlastně nic. Pokračovala normálně. Hádám, že tihle boháči si to vůbec neřešili, to mají docela nervy. Jo, a nervy žurnalistů by taky nemělo nic pocuchat.